Česká televize uvádí rakouský dokumentární film. Podél rakouských hranic jsou dodnes patrné pozůstatky někdejšího násilného rozdělení Evropy. Hraniční čára tu probíhá koryty potoků, řek a přes horské hřebeny. Občas ji poznáte jen podle hraničních kamenů či výstražných tabulí. Evropa byla více než 40 let rozdělena na východní a západní blok a stopy po takzvané železné oponě jsou v některých pohraničních oblastech dodnes patrné. Oběti této kdysi přísně střežené hranice připomínají na mnoha místech pomníky, jež jsou němými svědky někdejších dramatických událostí. Rakousko na železné oponě. Pád smrtící zóny. Druhá část. Kontinent přetěla železná opona, táhnoucí se od baltského přístavu Štětín až k jadranskému Terstu. V roce 1948 protínala Evropu skutečná zóna smrti. A uprostřed rozděleného světadílu se nacházelo svobodné a neutrální Rakousko. Vznikly dva velké mocenské bloky. Západoevropské státy se spojily do Severoatlantické aliance vedené Spojenými státy, zatímco Stalin řídil železnou rukou Sovětský svaz a ovládal státy Varšavské smlouvy ležící východně od železné opony. Občané některých těchto takzvaně bratrských zemí se ale začali proti Stalinově politice bouřit. V říjnu 1956 povstal proti sovětským okupantům maďarský lid a vyhnal je z Budapešti. Předsedou maďarské vlády byl poté zvolen zastánce liberalizace a hospodářských reforem Imre Nagy. Revoluční vláda Imreho Nagye však udělala na vkus Moskvy až příliš mnoho reformních ústupků. A první tajemník ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu Nikita Chruščov rozhodl 31. října o vyslání dalších vojenských jednotek do Maďarska, aby tam obnovili pořádek. V ulicích Budapešti se opět objevily tanky. 4. listopadu byly povolány z oblastí středního Ruska nové sovětské oddíly, aby všemi prostředky povstání potlačili. Imre Nagy pronesl rozhlasový projev a požádal Západ o pomoc. V dnešních časných ranních hodinách zaútočily sovětské jednotky na maďarské hlavní město s jasným rozkazem svrhnout zákonnou maďarskou vládu. Chtěl bych lid naší země i světovou veřejnost ujistit, že naše armáda se okupantům postaví a vláda zůstane věrná svým zásadám. Někdy kolem 10. listopadu mi dali zbraně a poslali mě do centra města. Měl jsem hlídat pohyb sovětských jednotek a jakmile je uvidím, vypálit varovný výstřel. Když jsem je potom opravdu spatřil a vystřelil ze zbraně, kterou jsem měl doma schovanou, nějaký tank vypálil a já už viděl jenom vyhořelý vrak. Pohled na zpustošené budapešťské ulice nabízel obraz zkázy. Někteří lidé přišli úplně o všechno a mnozí ztratili i své blízké. Do čela Maďarska byla navíc Sověty dosazena nová prosocialistická vláda. V obavách před sovětským útlakem zemi houfně opouštěly rodiny s dětmi. Do Rakouska odjel i tehdy 15-letý Tibor Semerédy. Samozřejmě, že jsem se bál. Vždyť jsem se zúčastnil protisovětského odboje.
Přesto jsem se poměrně dlouho rozmýšlel a z Budapešti jsem nakonec odjel až 2. ledna. A o den později už jsem byl v Rakousku. Ve prospěch útěku nakonec převážila skutečnost, že jsem si vůbec nedokázal představit, že bych měl dál žít v prolhaném komunistickém diktátorském režimu. Pro následování ze strany komunistické diktatury, pobyt v internačním táboře i zákaz výkonu povolání zažil také mladý novinář Paul Lendvai, který byl coby vedoucí oddělení jednoho nově založeného Budapešťského listu pozván v lednu 1957 do Polska. Po 13 či 14 denním pobytu v Polsku mi bylo jasné, že Maďarsko nečeká žádná liberalizace, ale naopak nová fáze beznaděje a útlaku. Proto jsem se rozhodl odjet do Rakouska a začít tam nový život. Zašel jsem na rakouský zastupitelský úřad ve Varšavě a za pár dnů už jsem byl ve Vídni. V Rakousku nalezlo dočasné útočiště přibližně 200 tisíc maďarských občanů, včetně mnoha rodin, starých lidí a dětí. Rakušané se zachovali příkladně. Po neblahých zkušenostech z druhé světové války měly tyto události na mladý stát blahodárný, národotvorný účinek. Osobně jsem se tu setkal jen s ochotou pomáhat. Byl jsem svědkem pozitivního a příkladného přijetí nejenom maďarských, ale i zhruba 15 či 20 tisíc jugoslávských uprchlíků. Rakousko bylo ve stavu plné pohotovosti. A nebylo divu. Rakušané se sovětských tanků v sousedním Maďarsku oprávněně obávali. Největší strach měli asi obyvatelé někdejšího sovětského okupačního pásma. Nedávno založenou rakouskou armádu tak čekalo první ostré nasazení na maďarsko-rakouských hranicích. Rakouský Bundesheer v té době ještě ani pořádně neexistoval. Je zajímavé prohlášení tehdy nově jmenovaného generálního inspektora vojsk Fusseneggera, že vojáci musí jít na hranice, aby dodali obyvatelům příhraničí pocit bezpečí. A přestože k žádnému ozbrojenému střetu nakonec nedošlo, nově utvořená rakouská armáda tuto úlohu splnila. Jednotky byly vybaveny nejrůznější výzbrojí i výstrojí. Někteří vojáci byli oblečeni do britských, jiní do amerických stejnokrojů. Podobně rozmanitá byla i jejich výzbroj, sestávající z částky z britských a amerických zbraní. Výjimkou nebyly ani darované sovětské tanky. Nejdůležitější ale byla silná motivace mladých vojáků. Věděli, že Rudé armádě nedokáží dlouho vzdorovat, ale ukázali, že jsou k obraně země připraveni. A to bylo rozhodující. Pestře vystrojená armáda způsobila na mnoha místech zmatek. Rakouští tankisté v sovětských tancích T-34 a s proslulými ruskými tankistickými přilbami na hlavách byli mnoha obyvateli rakouského příhraničí považováni za příslušníky Rudé armády, kteří však mluvili dokonalou němčinou. Sověti na druhé straně hranic zase při pohledu na rakouské vojáky v amerických uniformách dospěli k názoru, že východní hranice Rakouska obsadili jednotky Severoatlantické aliance. Rakušané se chovali statečně, přestože věděli, že jejich armáda by je před vpádem východních vetřelců neochránila. Lidé však na sobě nedávali znát žádný strach,
A rakouská vláda odváděla neuvěřitelnou práci. Během prosince ale do země přicestovalo jen nějakých 112 tisíc uprchlíků, což byl oproti předchozím měsícům výrazný pokles. Jednalo se o jasný důkaz uzavření železné opony. Železná opona začala po dočasném uvolnění opět plnit svou původní funkci a maďarsko-rakouská hranice se neprostupně uzavřela. Bariéra mezi západem a východem byla obnovena. Maďarsko-rakouské hranice se po rozdrcení povstání opět uzavřely. Na své místo se vrátil nejenom plot z ostnatého drátu a minové pole, ale obnovila se i původní struktura z roku 1956, včetně strážních věží. Že nyní technická zabezpečovací zařízení se zároveň posunula blíž k rakouské hranici. Stavba železné opony dosáhla 5 let po maďarské krizi úplně nových rozměrů. Zásluhu na tom měla především berlínská zeď, která v roce 1961 oddělila západní část německé metropole od východní. Vysoká zeď, rozdělující nejenom městské části, ale i celé rodiny, se stala symbolem odříznutí NDR od západní části země. Německá demokratická republika využila k uzávěře hranice i zeď. Ostraha hranic se však lišila nejenom místně, ale ovlivňoval ji i ráz krajiny. Po dobu železné opony lemující rakouské hranice určovala tvářnost krajiny i přírodní překážky. I proto vypadala třeba v okolí řeky Moravy úplně jinak, než v horách na jihu země. Jednalo se však pouze o rozdíly technického rázu, které nijak neovlivňovaly její funkčnost. Rakouská hranice s Jugoslávií probíhala po hřebenech mohutného pohoří Karavanky. V této oblasti nebylo nutné budovat žádná masivní ženýně technická zařízení, ale o ostrahu hranic se staralo velké množství vojáků. Neustále tu byly v pohotovosti tisíce příslušníků Jugoslávské lidové armády, kteří měli rozkaz na každého narušitele hranic střílet. Podle dochovaných dokumentů zde v době železné opony zemřelo víc lidí než u berlínské zdi. Lidé se tudy pokoušeli utíkat i přes zdánlivě neprostupné hory. Můžeme si to ukázat na příkladu čtyřčlenné chorvatské rodiny, kterou při přechodu hranic překvapila náhlá změna počasí. Na prudké ochlazení doplatili především děti, které při přechodu hor umrzly. Jejich tělíčka pohřbená na rakouské straně jsou varovným důkazem nebezpečí, jež tady všechny pokusy o útěk z Jugoslávie provázelo. Korutanské dívky našly těla umrzlých dětí na schodech před branou kostelního hřbitova v Sankt Leonhardu. Jejich smutný osud se stal nedílnou součástí dějin jižní části železné opony a dokladem její krutosti. Severní hranice s Československem měla zase jiné zvláštnosti. Když jsem přijela k Haně, zeptala jsem se, jestli neví, co se nahoře děje. Před chvílí se tam střílelo, odpověděla mi. Vzali jsme si dalekohled a pozorovali vojáky, kteří vedli k džípu nějakého muže. Za chvíli se vrátili pro dalšího. Chytili ho mezi dráty. Svázali mu ruce za zády
A v doprovodu psů ho odváděli pryč. Jeep s tím prvním mezi tím odjel a toho druhého hlídali, aby jim neutekl. Psi měli sice košíky, ale stejně z nich šel strach. Pohraničníci se bez nich ani nehnuli. Na hornorakouské straně Malše bylo přímo na hranici několik velmi oblíbených přírodních koupališť, kam se však rádi chodili koupat i českoslovenští pohraničníci. Uvolněné letní cachtání v řece nepřipomínalo přísný provoz na hranici ani náznakem. A právě na to doplatili tři lehkomyslní mladíci. V létě 1958 jsme se spolu s Čechy koupali v Malši a pak jsme ze zvědavosti přešli na druhou stranu. Jenže to neušlo pozornosti jiných českých pohraničníků, kteří nás zadrželi. Naložili nás do terénního auta a odvezli do Cetvin, kde nás čekali přísně hlídané samotky. Když k Malši dorazil později můj bratranec, našel u řeky jen naše věci. Mezitím jsme seděli u výslechu, možná 2 až 3 hodiny. Pořád dokola se nás vyptávali na stále stejné věci, na jména, data a tak podobně. Po několika nekonečných hodinách nám nakonec oznámili, že nás předají rakouským úřadům. Z Freistadtu si pro nás přijeli celníci. Doma nás odsoudili k pokutě 1000 šilinků za nezákonné překročení hranice. Tehdy jsme se zatajeným dechem drželi palce pražskému jaru, Dubčekovi a manifestu 2000 slov. Na jaře roku 1968 panovala v Praze napjatá atmosféra. Tisíce studentů protestovali proti komunistickému režimu a volali po demokratických reformách. K jejich požadavkům se připojila i velká část československé společnosti a médiím sousedního Rakouska tehdy připadla mimořádná úloha – zprostředkovat názory československé opozice západnímu světu. I v těchto časných ranních hodinách jsou v ulicích stovky, možná tisíce lidí, které chtějí připojit svůj podpis pod manifest 2000 slov. Ten vyzývá československou vládu, aby trvala na svém a neustupovala sovětskému tlaku. Na jaře 1968 jsem zrovna byla v Praze a stala jsem se očitou svědkyní takzvaného pražského jara. Jeho doslova elektrizující atmosféra mě pohltila. Pražané měli najednou dobrou náladu a na ulicích postávaly debatní hloučky. Taková ta všeobecná komunistická šeť, kterou jsme svého času zažívali i my, zmizela jako mávnutím kouzelného proutku. Celá země ožila a lidem se vrátila barva do tváře. Částečně za to mohl i kulturní rozkvět. V rádiu i televizi vystupovali spisovatelé a umělci, kteří vyjadřovali svou podporu Dubčekově vládě. S pražským jarem byly spojeny obrovské naděje nejenom místních lidí, ale i obyvatel Západu, kteří byli přesvědčeni, že tohle reformní hnutí už nepůjde tak snadno zastavit a umlčet. Že odteď už to bude jenom lepší. Jenže pak přijeli tanky a bylo po všem. Musik.
Lidé psali na tanky jeďte domů a křičeli na ruské, maďarské, bulharské, východoněmecké a polské vojáky, aby se vrátili tam, odkud přišli. Přípravy invaze maskovala cvičení jednotek Varšavské smlouvy. Ty pak dostali rozkaz vstoupit na území Československa a veškeré protesty umlčet. Většinou neozbrojení lidé se stavěli tankům do cesty a pokoušeli se je zastavit nebo alespoň zpomalit jejich postup. Pražské jaro však přesto skončilo v srpnu 1968 krvavě. Ruské tanky Československé demokratizační hnutí doslova převálcovaly. Tehdejší rakouský velvyslanec v Praze a pozdější spolkový prezident Kirchschläger si v té době vysloužil nehynoucí slávu. Odmítl se totiž řídit příkazem tehdejšího ministra zahraničí Waldheima a přiděloval rakouská víza všem, kteří o ně požádali. Svému šéfovi tehdy řekl, víš co, raději mi v nejbližších dnech nevolej. Díky tomu zachránil spoustě lidí, když ne rovnou život, tak alespoň svobodu. Tehdejší Rakousko bylo na rozdíl ode dneška zemí, která přijímala pronásledované s otevřenou náručí a dokázalo se o ně postarat. Vystavení víza obvykle trvá několik týdnů. Rakouské velvyslanectví však bylo v tomto ohledu světlou výjimkou. Veškerý personál, včetně telefonistek a vrátných, zůstával každý den v práci od 8 hodin ráno do 22 hodin večer a pomáhal se zpracováním podaných žádostí. Označení továrna na víza bylo vtipným a trefným vyjádřením skutečnosti, že jsme každý den kladně vyřídili velký počet žádostí. Rakousko přijalo v první vlně necelých 200 tisíc uprchlíků. Většina z nich tu ale nezůstala a pokračovala dál na západ. V Rakousku nakonec zůstalo jen několik tisíc lidí, kteří tu začali psát novou kapitolu svých životů. Rakouská vláda čelila během československé politické krize v roce 1968 problému s ochranou státních hranic. Spolkový Bundesheer už na tom byl koncem 60. let velmi dobře. Byl vyzbrojen dobrými tanky i protitankovými děly a materiálně patřil k nejmoderněji vyzbrojeným evropským armádám. Jenže nyní byl pověřen závažným politickým úkolem, ochranou hranic své země. Z rozhodnutí rakouských politiků však nesměl jet až k ním, ale zastavit se ve vzdálenosti několika kilometrů, aby se vyhnul provokačním střetům s vojsky Varšavské smlouvy. Toto rozhodnutí však mělo mít dalekosáhlé politické důsledky. Obyvatelé pohraničních oblastí měli pocit, že je vláda nechala na pospas. Přispívali na vyzbrojení armády a teď zůstali odkázáni sami na sebe. Díky uprchlické vlně československých občanů i nasazení Bundesheeru byl odhalen problém s nedostatečným vyznačením státních hranic. Proto byly na severu Dolních Rakous instalovány tisíce nových hraničních kůlů a informačních tabulí. K
Kromě osazení hranic novými kůly a tabulemi podél celé rakouské hranice spatřil světlo světa i nový obranný koncept se stacionárními obrannými stavbami. Hlavním problémem Španokyho doktríny neboli koncepce územní obrany rakouského Bundesheeru byla skutečnost, že Rakousko se mělo coby neutrální stát chránit nejenom proti východnímu nepříteli, konkrétně Varšavské smlouvě, ale i proti Severoatlantické alianci. A to vyžadovalo výstavbu pevností, protitankových zátarasů a zábor nejenom na východě země, ale i v jejím nejzápadnějším výběžku v Tyrolsku, kde podle nejhoršího scénáře hrozil vpád nejenom z jihu, z Itálie, ale i z Německa. Rakousko tím chtělo dát světu najevo, že je odhodláno zabránit jakémukoli narušení své neutrality. Zatímco se obrana rakouského státu stává kontroverzním politickým tématem, opatření na československé železné oponě se ještě více zostřují, aby se zabránilo jakémukoli v útěku. Druhá fáze začala po pražském jaru, po potlačení pražského jara, po okupaci Československa, po začátku normalizace, kdy Gustav Husák prohlásil, že hranice nejsou korzo, aby se tam kdokoliv procházel. Poté byla hranice obnovená, byl tam opět elektrický proud, ale nikoli už nebezpečný, jenom sloužil k signalizaci a tento stav trval až do pádu komunismu do roku 1989 včetně. Hranice mezi státy většinou využívají výrazné krajinné rysy. První plot, vzdálený zhruba 500 až 2000 metrů od hraniční čáry, měl uprchlíky ukolébat ve falešném pocitu bezpečí a dát pohraničníkům šanci dopadnout je ještě na vlastním území. Za tímto plotem se nacházel pás zorané zeminy, v němž zanechávali výrazné stopy lidé i zvěř. Po jeho okraji vedla obchůzková cesta a za ní byl další ostnatý drát. Hlídky měly dokonalý výhled na všechna bezpečnostní opatření. V přísně střežené zóně, táhnoucí se mnohdy až 10 kilometrů do vnitrozemí, se nacházely kasárny, bunkry, psince a signální ploty. Do takzvané zakázané zóny podléhající přísnému dohledu byl zakázán přístup s výjimkou obyvatel s prokazatelně kladným vztahem k socialistickému zřízení. Pro vstup do něj byla nutná zvláštní propustka. Obyvatelé příhraničních obcí zásobovali pohraničníky informacemi a hlásili jim veškeré neobvyklé události. Ke zmatení uprchlíků a ke stížení jejich orientace zase sloužily falešné mapy. Železná opona byla dokonalým příkladem takzvané mrtvé hranice. Vesnice po obou jejich stranách se totiž postupně vylidňovaly. Armáda a policie tu posilovala nejrůznější kontrolní mechanismy, stavěla své služebny a pozadu pochopitelně nezůstávala ani tajná policie. Asi nejvýraznějším znakem mrtvé hranice je vylidnění pohraničních obcí, jejichž obyvatelé tu neměli důvod zůstávat. Místní podniky totiž ukončovaly svou činnost a lidé museli dojíždět za prací do vnitrozemí. Důsledky existence železné opony tak pociťovali nejenom obyvatelé blízkého příhraničí, ale i vnitrozemských obcí a měst. Železná opona ovlivňovala životy lidí po obou stranách hranice po celá desetiletí. Jakékoliv kontakty s obyvateli sousedního příhraničí byly téměř vyloučené. To ovšem neznamenalo, že by se o ně lidé nepokoušeli. Nedokázal jsem se smířit s myšlenkou, že si nemohu podat ruku s našimi bezprostředními českými sousedy. Proto jsem se na počátku 80. let rozhodl, že přivezu každé Vánoce do maličké rakouské pohraniční obce Kleinhauksdorf vánoční stromeček a pokusím se tak navázat osobní kontakty s československými pohraničníky. V prvních letech to vypadalo beznadějně, ale později už začaly ledy pomalu roztávat.
A když jsem jednoho roku přešel v doprovodu našich pohraničních policistů na druhou stranu, postavil stromeček na stůl v československé služebně a vypil si s vojáky šálek kávy, cítil jsem nesmírné zadosti učinění. Těch pár kroků na českou stranu za to rozhodně stál. Rakouští politici se neustále pokoušeli o zlepšení kontaktů se svými sousedy. A vzájemná setkání bývala vždy velmi emocionální. Jednou se ke mně během hostiny na zámku Hluboká přitočil starší muž. Byl jsem tehdy mnohem mladší a zeptal se mě: pane zemský hejtmane, myslíte, že si zase někdy zajedeme na kole do Freistatu jako za dob našeho mládí? A přitom to byl kovaný komunista. Odpověděl jsem samozřejmě, i když jsem tomu moc nevěřil. I obyvatelé rakouského příhraničí se shodovali v názoru, že železná opona tu zůstane navždy. A této skutečnosti podřizovali své životy. V té době asi nikdo z nás nevěřil, že se ještě někdy podíváme na druhou stranu a museli jsme se s tím smířit. Zkrátka jsme si řekli, naše země končí u těch drátů a za nimi už není nic. Nové situaci se musel přizpůsobit i obecní život, protože jsme věděli, že jsme odkázáni jen sami na sebe. A tady se projevila důležitost spolků. V té době musela mít každá vesnice dobrou kapelu a jednotku dobrovolných hasičů. Pohraniční obce se musely z nedostatku jiných příležitostí semknout. Náš svět končil u železné opony. Byl to zkrátka konec světa. Museli jsme zapomenout, že na druhé straně hranic žijí lidé jako my. Železná opona nic jiného nepřipouštěla. Jedním z příkladů života v blízkosti železné opony byl rozdělený Gmind, jehož obyvatelé žili přímo na hranici. Před pádem železné opony odtud mladí lidé doslova prchali, neviděli tu žádnou budoucnost. V té době mě trápilo, že stále více mých vrstevníků odchází do vnitrozemí. Nemohli tu najít práci a ani neviděli žádnou budoucnost. Dost mi to vadilo. Ze své frustrace jsem se vypsal v diplomové práci s názvem Železná opona v souvislosti s rozvojem či zaostáváním této oblasti. A právě ta mě motivovala k tomu, abych se tímto problémem začal hlouběji zabývat. Kladl jsem si otázky, jakou má tato oblast hospodářskou budoucnost a jaké životní perspektivy se obyvatelům tohoto příhraničního regionu nabízejí. Vnitřně jsem byl ale přesvědčen, že se konce železné opony nedožijí. Také obyvatelé sousedních komunistických zemí byli přesvědčeni, že železná opona je tu navždy. Někteří se s tím však odmítali smířit a hledali možnosti, jak ji překonat. Pro československé občany, kteří se rozhodli emigrovat, utéct na západ přes hranici, přes železnou oponu, tak bylo nebezpečné už samotné plánování, pokud se ten útěk prozradil. Ten člověk se vůbec nemusel přiblížit k hranici, ale prozradil se ten útěk, tak se vystavoval samozřejmě nebezpečí vězení. A tam bylo až 5 let vězení za to, že ten útěk byl připravovaný. Pokud on ten útěk připravoval pro někoho, to znamená, že plánoval takzvané převaděčství, tak v tom případě se jednalo o trest až do 10 let vězení. Čili ty tresty byly vysoké za pouhou přípravu a bylo to samozřejmě spojeno s obrovským rizikem. I navzdory tomu byli někteří lidé ochotni podstoupit v naději na svobodný život značná rizika. Ku příkladu dvěma Čechoslovákům se podařil neuvěřitelný kousek, když u obce Hauksdorf překonali železnou oponu po drátech vysokého napětí. Tři
Tři dny se skrývali v zakázaném pásmu a k útěku využili noční bouřku. Směrem do Rakouska vál velmi silný vítr, který hnal kapky deště skoro vodorovně, což pro nás bylo doslova požehnání. Oslepil by každého, kdo by se podíval naším směrem. Vylezli jsme na stožár, kde jsem nasadil vozík na drát a zajistil ho. Jenže jsem neujel ani metr, když se ozvalo praskání. A mezi kolečkem a kabelem přeskočila jiskra. Ani mě to moc nevystrašilo, protože jsem věděl, že stejně nemáme na vybranou a prostě jsme jeli dál. Když jsme byli ve zhruba dvou třetinách drátu, a tedy kus za železnou oponou, začal na nás štěkat jeden ze psů. Voják ho ale okřikl, aby zmlknul. Tolik se spoléhali na ploty, že je ani nenapadlo, že by se mohl někdo pokusit dostat se na druhou stranu nad jejich hlavami. Dole v trávě se totiž ukrývaly tenoučké dráty, které při jakémkoliv dotyku odpálily světlici. Nás se to ale naštěstí netýkalo. Na chvilku jsme znehybněli a za okamžik už jsme byli v bezpečí na rakouské straně. Podobně vynalézavých pokusů byla celá řada, ale ne všechny byly úspěšné. Někteří lidé využili k útěku do Rakouska potápěčskou výstroj, jiní přeletěli hranice v motorovém větroni, balón či ve vlastnoručně zkonstruovaných strojích. Většina pokusů o útěk však bohužel končila ještě daleko před železnou oponou. 200 osob za svůj pokus o překonání československé hranice zaplatilo životem. Dramatické situace zažívali i příslušníci pohraniční policie na maďarsko-rakouské hranici v Klingenbachu. Onoho dne jsem při ranní službě zaslechl výstřely. Spoustu výstřelů. Ani se nedalo odhadnout kolik. Při pohledu dolů jsem pak spatřil mezi maďarskou a rakouskou celnicí oblak prachu rozvířený havarovaným nákladním autem, stojícím napříč vozovky. Seběhl jsem dolů a mezi ložnou plochou a kabinou jsem objevil lidské tělo. Další dvě osoby zadrželi maďarští pohraničníci, kteří na mě volali, abych jim vydal i toho třetího. Já jsem je ale upozornil, že ty dva muže zadrželi na rakouském území. Současně mi proletělo hlavou, že nesmím udělat ani krok za hranici, protože podél čáry v té chvíli stálo nejméně 6 či 7 dalších Maďarů s kalašníkovy připravenými k palbě. Proto jsem přivolal na pomoc kolegy a spolu s nimi jsme v úkrytu za nákladňákem poskytli první pomoc zraněnému muži. Vyptávali jsme se ho, odkud je a co se stalo, ale on na naše otázky nereagoval. Až po chvíli jsme pochopili, že je hluchoněmý. Rakouské hranice v té době ještě lemovaly strážní věže a plot z ostnatého drátu. V 80. letech se však funkce generálního tajemníka komunistické strany Sovětského svazu ujal nový muž Michail Gorbačov, který zahájil dalekosáhlé reformy. Nejdůležitější z nich byly glasnost a perestrojka, neboli otevřenost a přestavba. Gorbačov zmenšil tlak na bratrské státy a odpovědnost za další vývoj nechal na místních vládách. Tím zároveň oslabil jejich moc. Ura!
Ženýně technické zabezpečení maďarských hranic vyžadovalo náročnou údržbu za spoustu peněz. Maďarská strana se proto v rámci šetření odhodlala k jeho postupnému odstraňování. Michail Gorbačov na to nijak nereagoval. Tyto obrázky obletěly celý svět. 27. června 1989 rakouský ministr zahraničí Alois Smog společně se svým maďarským protějškem Gyulou Hornem symbolicky prostřihává hraniční plot. Ten už ale v té době mizel z většiny hranice, která však zůstávala i navzdory tomu přísně střežená. Jednoho srpnového dne roku 1989 svedla dohromady služba na hranicích tyto dva muže. Mělo se uskutečnit malé přeshraniční setkání, ale původně malý panevropský piknik se vymknul kontrole. Měli jsme pustit přes hranice jen domluvené delegace. Jen Rakušany a Maďary. Tam a zpátky. Jenže zpráva o této události se mezi východoněmeckými turisty rozšířila rychlostí blesku. Zhruba 10 či 15 minut po 14. hodině zaplavila hranici mohutná uprchlická vlna. Zmatení pohraničníci jenom přihlíželi, protože tohle nebylo v plánu. Když jsem se ptal, co se děje, jen si pokrčili rameny. Protože neměli rozkazy zhora, pustili lidi přes hranici. Řekl si, Hansi, nebudu ti lhát. Ano, bylo to tak. Díky rozhodnutí těchto dvou mužů se vydalo více než 600 občanů NDR na cestu za svobodou. Jednalo se o největší východoněmeckou uprchlickou vlnu od doby berlínské krize. Plánovaný panevropský piknik se zároveň stal začátkem konce železné opony. Rozdělení Evropy na dva mocenské bloky bylo spečetěno 9. listopadu 1989. Ještě předtím však bylo povoleno volné cestování. Překvapení pohraničníci tváří v tvář davům uprchlíků zvedli hraniční závory. Po berlínské zdi šla k zemi i železná opona. Svobodného vycestování se konečně dočkali i občané Československa. Do této chvíle projelo hraničním přechodem v Bratislavě zhruba 2800 motorových vozidel. Konec kolonie však vzhledem k husté mlze v nedohlednu. Pod zvednutou hraniční závorou projeli jako první Novákovi, kteří čekali 22. listopadu 1989 už od časných ranních hodin na hranicích. Ano, hranice se po 10 minutách slavnostně otevřely a my jsme byli shodou náhod první. Bylo to moc pěkné a jsme rádi, že jsme u toho mohli být. Najednou jsem měl v náručí vaši dcerku a hlavou mi proletělo. To je neuvěřitelné. Byla to náhoda nebo to měli v plánu? A vy jste mi později vyprávěla, že jste se vydali na cestu už za rozbřesku. Všichni měli obrovskou radost ze znovu nabité svobody. Ploty a ostnatý drát mizely jako mávnutím kouzelného proutku. Dostali jsme československou vlajku. Více než 40leté násilné rozdělení Evropy skončilo a železná opona mizela doslova před očima. Společenské změny pokračují dodnes, ale lidé se z historie pravděpodobně nepoučili. Hraniční ploty jsou zase aktuální a vracejí se do módy. A politici opět otvírají myšlenku, jak zabránit lidem ve volném pohybu. Všichni bychom si proto měli dobře rozmyslet, zda chceme nebo nechceme otevřené hranice. V prosinci zmizel z československo-rakouských hranic i poslední kousek železné opony. Vzpomínky na železnou oponu jsou v nás však hluboce zakořeněny.
A my bychom měli zapracovat na tom, abychom je z našich myslí co nejrychleji vymazali. V českém znění Petr Stach, René Slováčková, Jiří Valšuba, Svatopluk Šuler. Překlad Pavel Danko, odborný poradce Marcela Henlichová, dramaturgie Jan Handl, mistr zvuku Ladislav Krýsl, vedoucí produkce Barbora Petrů, vedoucí dramaturg Daniel Macho, vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs, úprava a režie Jana Hrušková. Vyrobila Česká televize 2020.